Fix. Dobrý den, dámy a pánové, krátce před nedělním polednem vás opět chceme přivítat přímo v srdci Prostějova, zde na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka při pokračování 87. mistrovství České republiky v terčové rukostřelbě dospělých. Terč číslo 2, to je Sokol Praha Vršovice a i střelec Jaromír Termer. Získává titul mistra České republiky v kategorii muži Jaromír Termer, PJ Sokol Praha Vršovice. Stříbrnou medaili pozici číslo 2 tedy Jan Božek z LK Plzeň 1935. Velká gratulace. Mistr České republiky v kategorii muži reflexní luk pán Jaromír Termer. Na náměstí v Prostějově se mi střílelo dobře, je to trochu něco jiného, člověk nemá možnosti to před tou střelbou vyzkoušet, takže někdy čeká, kam to vůbec poletí. Jako malý jsem jako střílel z luku, ale závodně jsem se k tomu dostal tak, že jsem potkal jednu svou kamarádku, která zrovna šla trénovat do Vršovic a říkala, ať tam jdu taky, tak jsem takhle začal. Záleží na dítěti, jestli je na kolektivní nebo individuální sporty. Je to o disciplíně dost, o sebeovládání. Na terči číslo 1 přivítejme Marii Horáčkovou z LK Arkus Plzeň. Letošní olympionička mimochodem a také mistryně republiky z roku 2020, tedy obhájkyně titulu, držitelka českého rekordu a aktuálně vedoucí českého poháru je v tuto chvíli na metě. Maruška je naprosto skvělá naše reprezentantka, která letos udělala neskutečný úspěch a my se moc všichni za to rádi. Doufáme, že to víc přitáhne pozornosti do našeho sportu. Skoro je 5-5, dámy a pánové, opět se nacházíme ve velmi vzácném momentu a budeme se těšit na rozstřel. Bude jeden šíp, jeden výstřel. Dámy a pánové, opravdu velká gratulace pro Marii Horáčkovou z LK Arkus Plzeň, která se stává mistryní kategorii ženy České republiky. Velké nadšení směrem ke stupínku vítězů, dámy a pánové, jednotlivci a sympatické dámy, kterým tam dnes šípy opravdu padaly tam, kde bylo třeba. Celá sezona letos je hrozně náročná, protože těch závodů jsme měli hodně a vlastně ten vrchol náš byl ta kvalifikace na olympiádu, která klapla, tak z toho jsme měli radost. A teďka to MČR, to já vždycky ráda hrozně střílím, protože je tady spousta úžasných lidí, můžeme se znova potkat a se závodit si. Je to krásný, je to krásný prostředí, je to jiná a mnohem hezčí atmosféra. Už se to blíží v podstatě i tomu, jak vypadají mistrovství Evropy, mistrovství světa, kde se ty finálové souboje sunou do středu měst. Lukostřelba je skvělá v tom, že se dá dělat vlastně v každém věku a proč dělat lukostřelbu? Já si myslím, že je důležité si to zkusit a pak člověk uvidí, jestli ho to baví nebo ne. Arkus to je kus, porazit ho zkus.